Do konce září, tedy takzvaně dohodu, měla být hotová rekonstrukce ulice Cihelny v Dolních Bojanovicích. A jak se řeklo, tak se i udělalo. Vedení obce spolu s hosty uličku před poslední pondělí v září slavnostně otevřeli. V následujících minutách vás kromě slavnostního otevření cihelny provedeme také dalšími projekty, které vedení obce v posledních měsících zrealizovalo. Pro opravu ulice Cihelny se obec rozhodla proto, že původní kanalizace byla ve velmi špatném technickém stavu a v důsledku toho docházelo k poškození komunikace. Tak rozpočet byl téměř 9 milionů korun a udělali jsme tady novou kanalizaci. Jak vidíte, novou komunikaci, opěrnou zítku, rampu, schodiště. A v souvislosti s tou stavbou jsme ještě tady opravili kousek asi 10 metrů kanalizace a rozšířili komunikaci v ulici Pustá, tady jak právě stojíme. A ještě jsme vlastně dookruhovávali kanalizaci z uličky Zamačka na křižovatky uličky Cihelny. A pak jsme ještě přitom už opravili chodník v ulici Lipová, rozšířili tam mírně komunikaci u zdravotního střediska. Paní Padalíková Bronislava nám projektovala kanál, dál to potom byla firma Geprostav, která projektovala komunikaci a ostatní stavby. A hlavním samozřejmě, kdo prováděl tady tu stavbu, byla firma Světelský stavební SRO. Byli velmi chváleni i tady bydlícími občany, pod jejich dohledem to prováděli. Takže dobrá spolupráce. Od Slovácké chalupy jsme se přemístili do místní základní školy, kde vedení obce využilo letních měsíců k rozličným projektům. Během letních prázdnin tady proběhlo několik staveb, dohromady to bylo 5 nebo dokonce 6 staveb, s čímž jednu stavbu si zajišťovala přímo základní škola, před ní se tady zrovna nacházíme. Jedná se o vzduchovou trampolínu rozměrem 14x10 metrů, která tady slouží pro provoz jak mateřské školky, tak základní školy a hlavně myšlenka byla hlavně tak, jak si zatraktivní celé to prostředí dětem a trošičku je odpoutat v dnešní době od počítačů, tabletů a mobilních telefonů. Mezi další projekty patřila rekonstrukce elektroinstalace, stavební úpravy odborných učeben, dílen a souvisejících kabinetů a jejich následné dovybavení nábytkem. V rámci areálu tady na zahradě základní a mateřské školy to byla výstavba přírodního altánu, který by měl sloužit k nějaké takové doplňkové výuce a jako zázemí při venkovní aktivity, v případě nepřízně počasí. Celkové náklady tady na vybudování vlastně staveb během letního období dosáhly přes 4 miliony bez daně. Tady ta vzduchová trampolína, před kterou stojíme, tak se pohybovalo v řádu asi 200 tisíc korun. Další vylepšení obce se nachází přímo na náměstí. Velkou novinkou je, že od pátku tady máme nově bankomat v obci. Proč jste se rozhodli tady k tomu kroku? My jsme se pořízením bankomatu zabývali v minulých volebních obdobích. A minulý rok jsme zpracovávali strategii rozvoje obce. Tam se vlastně občané vyjadřovali v dotaznících, vyplynulo z toho jako potřebnost tady tohoto bankomatu a ještě předtím, než se rada rozhodla o pořízení, tak vlastně jsme na webových stránkách obce měli anketu rovněž. Tam z více než 15 stovek občanů se 86% vyjádřilo pro pořízení bankomatu. Paní starostko, proč zrovna FIO banka? FIO banka nám dala nejlepší nabídku. Ty velké bankovní domy, některé se s námi vůbec o tom neměnili bavit a některé měly podmínky opravdu velice přísné, například až 3000 výběrů měsíčně. U FIO banky máme podmínku 850 výběrů měsíčně z tady z toho bankomatu a v případě, že neuskutečněné výběry bychom potom museli doplatit 30 korun za jeden výběr. Já jsem moc ráda, že se to podařilo vlastně tady ten bankomat pořídit dohodu, kdy by tady mělo být velké množství návštěvníků a samozřejmě to bude sloužit především pro cizí, ale i pro místní. Takže bude to taková další služba a myslím, že to zvýší kredit ve vybavenosti naší obce. Náklady na pořízení bankomatu se pohybovaly kolem 60 tisíc korun. Po roce provozu vyhodnotíme, jak by ten bankomat vlastně bude využívaný a podle toho se rozhodne, jestli tady dál v obci zůstane. Takže občané, využívejte této služby.